odezva. Dobrý večer, znova po roce, tady. Jo, takže ahoj, ať je Ostrava, SP, Svitací zámek a první věc, chaos. Thank you.
kterého si znáte, a je to pro Marka Sopavy, který už není mezi náma, takže Marku, to je pro tebe a chtěl bych ti, mámová, chtěl bych ti říct, že mezi parkerama!
listopada. Zdravíme dětkovou. Jo, dětková si jela penelínem, jo. No, to je levnější. Takže teď dáme písničku tak jako kdysi, kdy nás nikdo neměl rád. A lidi byli Kristián ve sklepexe. Dámy si postavě, Poroce s vámi. Tady jsme již nehráli, tady dobrý posor. Tak pojďte. Tak jako kdysi, kdy nás nikdo neměl rád. Lidi byli klisi a vlastně tak se pán dohrál. Tak jako kdysi, kdy nás nikdo neměl rád. Lidi byli klisi a vlastně tak se pán dohrál. Thank you.
Takže písnička Kdo jseš a vy zůstaňte takový, jaký jste. Takže svoboda 80!